Jdu na ramen! Ramen je A dělej, já to jsi pomalej. na mě čeká! Ty bože, že vrátí. Au. Konečně se odřel. To trvalo. To bož. Tak si vysedl. To si spánku. No, to je smůla. Přijďej. Co by se to řekne? Nekopej mě rozhodku. Máš smůlu. Co to je tohleto? No, máš to si dej mít jako vždycky. To je mě zlý. Já vím. Saskia, ty se trošku pohodí. Jo. Tam pak nejde sem. Tak já to tady položím a jdem žrat. Tak takhle. Neprolezeš, musím zase vylít. Mám? No, to. Ty blbo si můžeš dát? Dát. Nechce se ovládat žena. Skoro. Itadakimasu. Bro. Řekni to. Itadakimasu. Tak dělej je. Já jsem to bubalej, zkouším to poprvé. Já budu tak idiotský, abyste se trošku zasmáli. Já jsem se pokycal. Koukejte, to nevíte. To jsem základ. Jo, vy tak se, ne, těkujte. Co to je? Nevím. Tohle má být film o filmu třetí část. No právě, já bych to potřeboval. Třetí. Musím. Tak vám můžu. No, ale to nezmagej. Tam něco bouchlo. Ale fakt. Boucha To se nejde, že mi to sežereš. Dělej. Jednou se talí. Jo, to věděl. A bude mi takhle dělej. Nech to zaplít. Jste na mě všichni zlí. Až to pak pustíme, tak uvidíš. Co ona řekla? Vy to ne... Vy to neumíte jít. To nediv. Já tam mám nějakou divnou nudli. Co to je? No, jsem to říkal. A ono to je těžký s hůlkama. Neumím víc. Já taky ne. Nejdív, je to těžké snížit. Ty vole, jen šatný. Tohle bude mít se hodně dlouho. Já to sním co nejrychlejší. Já to taky neumím. Takhle to jen prostě doma. Smí to jít nejvíc. Ty máš doma. No. Já jsem bez doma. Chodí do černých písků, ne, do červených. No černý, že? Jasný, tady máš černou. Blefuj. Mám tady černou, mám tady černou. Heč. Já můžu obědvat akaciky, to fakt nechlo. A Kam se s tou díra do rukávu? Ty vole. Je to oblek. Proč to vedl? To bude mít ještě odhodovat. Kdokoliv to schlídne, tak dostali chutě, vole. Ty se v tom rejmeš jak proti. No právě, aby to bylo trošku srovnatelné. No, tak srandu. Já jsem to taky vykysla. To jí se kupte. Pane bože, já jsem viděl. Prachu to sorry. Hej. Hej. To je nudle. To je jistá nudle. Koukejte, jak to skejí. A tohle je jeho zbytek. A tamhle sedí on. Táhni. Co je pověď? Sorry, ten je taky jak matlas. To já jim umělecky. No to jo. Koukejte, jak mi to nejde. Vidíte to? To já. Běž to kameru na mě dozoru. Pane bože, vidíte to? No to je strašný. No, já Myslím, Saskia neumí jíst. Trapa. Trapak Saskia. Čidali tě pravda. Jo, asi, že jsme jedno. Co jsem se učil Čidory? No, já Senga. Nikdo to neumí. Já jo. Čidory, jo. On jediný. Protože můj sensei byl Kakashi sensei.
Co kecáš, to je můj. A můj taky! No, to taky. Já mám i pravou členku. A kde je Sakura? Jo, nevím. A co? Ty jsi neviděl. Co? Sakuru! No, neviděl, bylo to někde říká. Nějakým tím lím, nebo kdo ne? Já tady mám kapky. Já tady mám všude nudle. Nikdo neumí, Jo. kromě Saského. Sasky taky neumí. Co? Já vím, že to je tak idiot, ale koukej, ty si nemusíš utírat, já ještě nic. Utři mi ty nudle. Narutovi se nechce. Ty vole, ty tak prase, fakt, že jo. Jo, já. Já jo. Fuj! Máme do skleničky. Víš, táhne tam ty. Myslím, že to bude mít snědený jako první. To jíte. Vy máte krátký vlasy, já si to zkourám. Jo, Naruto, to zkoušet pořádně. Nechci. Dokonce to jiný. Něco nejrychlejší. No. Fuj. Smrdíš. To máš snímat? Já to udělám jednoduše. Bravo. Tak jsem to udělal já, opice. Já si taky. Všichni to po mně opicej. Papučka. Hej, tam se kouká, hej. Nás to nekouká. Kouká. Naruto se pocíndá. Koukej se do té kamery. Kouká to na nás. Fakt. Ale že jsem se pocíndal, to doufám, že to nevidělo.